Všichni si myslí, že to byla nehoda, ale já vím, že nebyla. Přišel jsem za tebou, aby si mi pomohl zjistit pravdu. Když mi řekneš, co víš, pomůžu ti vrátit se domů. Nezbývá ti, než mi věřit. Bojím se dnešního večera. Nespal jsem už 2 dny a zdá se mi, jako bych slyšel hlasy. Co se to se mnou děje? Jsem snad také šílený. Ne, to odmítám. Teď, když jsem tak blízko pravdě, nic není, jak bývalo, věřte mi. Posledních 5 měsíců je to den ode dne horší. Jakoby nás postupně ovládala pochmurnost starých zdí, mezi kterými žijeme. Hrad byl z poloviny zničen v dávném sporu prvních z Gordonů. Markus věděl, že se nemůže postavit lidem svého bratra přímo. Chtěl ho proto překvapit v tajné kapli hluboko pod hradem. Mordred si tohle uvědomil příliš pozdě a zle na to doplatil. Ale to jsou jen staré pověsti. Nebyl první, kdo to v minulosti zkoušel. Ale nová stavba nikdy nevydržela déle než 5 let. V těch zdech jsou původní základy hradu, které Markus společně s Mordredem položili. Jakoby staré kameny nechtěli přijmout nové. Dobrá, možná by to šlo takhle. Pošlu k bráně hradu mého člověka, přinese vám je. Pošlu ho i hned, jak dorazím do pitevny. Řekněme v 7 odpoledne. Stačí? No, je to rozbité, jak by to šlo. Hádám, že to nebude dlouho trvat. Jenom musím zjistit, kde je chyba. Viktorie mi psala, co se stalo Williamovi. Měla jsem ho ráda, byl to skvělý člověk. Je mi líto, že jsem nebyla na pohřbu, ale jsem slabá a dlouhá cesta by mi mohla uškodit. Je to oxidant bóru EX-52. Tohle si zapamatujte. Má sitě hustě modré zabarvení, jaké si snad nespletete. A teď mě prosím nechte. Mám spoustu další práce. Moc jsem pána neznal, viděl jsem ho jen 5krát. Nechce se mi o něm mluvit, zrovna před vámi. Do jeho pracovny se dostal jenom Bates. Nikoho jiného k sobě nepouštěl. Všichni ho měli tak trochu za podivína, víte, co myslím. Tak, a máme ptáčka v kleci. Věděl jsem, že v tom útěku má někdo prsty. Slyšíš mě tam? Za chvíli se vrátím a budeš mít co vysvětlovat. Tvrdý kámen s nějakýma symbolama. Vypadá celkem staře, ale jinak nic. Leda ten vidří duch Muraj by mohl něco vědět. Skupuje a prodává podobné věci, víte? Už jsem za ty léta tady lecos viděl a zažil, ale před lety jsem z dálky slyšel něco jako hlas dítěte, jak střídavě naříká a střídavě zpívá nějakou rýmovačku. To je dobře. Možná šel konečně ke všem čertům. Třeba ho za ty svinstva konečně někdo zabil. Mně určitě chybět nebude. Myslí si, že objeví něco nového a nezastaví se před ničím. To on je šílenec! Lidi viděli starýho pána, jak chodí pozdě večer na faru. Však se zeptejte hrobníka našeho faráře. Ten ho viděl na vlastní oči. Ale jestli za ním půjdete, tak se o mě nezmiňujte. Dobrá, řekl bych, že už vím všechno, co jsem chtěl vědět. Pokud nemáte žádné dotazy vy, nebudu vás dál zdržovat. Ještě počkám na zprávu od doktora Hermana a tím bude tahle záležitost uzavřena. Mordred byl krutý antikrist, trápil a týral nevinné při vymyšlených procesech. Markus získal podané na svou stranu a v jejich čele ho dokázal porazit. Byl to velký muž své doby. Ne, to je vyloučeno. Nechci přijít o živnost kvůli vaší nabídce, i když musím uznat, že je solidní. Nedá se nic dělat. Nechte si své peníze, i lichváři mají svoji hrdost. Zbývá ještě 12 dní, potom přijďte. Jo, proč ne? Mně je stejně jedno, kdo jste. Měl jsem to dát tomu, kdo přijde v 7 k téhle bráně. Tím to pro mě končí. Vemte si to, ať už můžu jít. Teď jsem moc smutný. Pan Bubi je moc hodný, je můj přítel. Ale teď mi odešel a já nevím kam. Asi jsem ho něčím rozlobil. Váš děda byl neúprosný hráč pokru, víme? Karty mu chodily jedna báseň. Vždycky nás obehrál o všechno, ale pak nám to zazvrátil.
Měl dobrý srdce, škoda, že jsem přestal chodit. Žádný hřbitov není dobrý místo pro půlnoční procházku, to mi věřte. Hlavně ne tenhle. Víte, kdo tam všechno leží? Samej šílenec a psychopat. Ale proč vám to vlastně říkám? Jděte si kam chcete. O jeho krám se nestarám. Ten starý Hamun nechce, abych se k tomu jeho krámu přibližoval. Teda spíš k těm skleněným vitrínám. Nevím, co se mu nelíbí. Vlastně, teď si vzpomínám, že jsem ho viděl ráno odjíždět. Podle toho, jak se vohák jel do města. To se vrátí nejdřív zítra. Dnes už ho nevyužíváme k pohřbívání, ale kdysi plnil svůj účel. Mnoho pacientů je zde téměř celý svůj život a když se jejich čas naplní, jsou pohřbeni vzadu za sanatoriem. To bylo ale dávno předtím, než jsem tady nastoupila. Ty největší a nejstarší jsou mazaný. Vplavou vám mezi kořeny na dně a počkaj, až si sám přetrhnete vlasec.